Nazdar lidi, Jarka Broky. V dnešní kafařině se vypravíme daleko až do Indie. Odtud pochází tato káva. India Premium. Přátelé, když uslyšíte název Baba Buden, co vám to řekne? Nic, že jo? Stejně jako mě, protože já jsem o tom věděla taky prdlajs, než jsem se o to začal zajímat. O to bude dneska zajímavější. Takže pojďme na to. India, India, yeah. No, tak to už vystačilo s tím odlením. Takže India Premium, hele, indická káva, respektive od firmy Millennia. Nebudu zdržovat teďkom přípravou, protože, jak vidíte, mám tady nové zařízení, novou rychlovarnou konvici a nový French pressík, protože ten starý šel do věčných French presských lovišť, jo? Se rozbil, že? Takže jsem si musela objednat tady ten nový, ale zase mi to všechno ladí do barvy, což jsem ráda. Dobře, takže rozstříhneme kafíčko. Hele, tohle to má takový ten speciální závěr, jo? Takže pro toho, kdo to vyhraje, jo, to nevíte, no to vyhraje samozřejmě, opět budeme losovat, nebojte se. A taky si o tom něco řekneme, protože tentokrát to bude neméně zajímavější, než to bylo v předchozích dílech. Tak, je, yeah. Hele, no je, yeah, to je Indie, no jo, Indie. Odměřím si 2x8 gramů do svýho mlejnku. Tak, to je asi takhle, dobrý. A rovnou odměřím, počkejte, já to dám tady do mlenku. Jo. Aby jsme si ho namleli. A taky ochutnali, protože jako nemůžu vám poslat nějakou Nikolitu, teda jednomu z vás, který v dnešním losování tuhletu kávu vyhraje. Tak, počkej. No, už padla za. Tak ho tam, já si ho pak vezmu. Dobrý. Tak, za chvilku to, no, nespadlo, tady je. No, člověče, hej. A teď odvážím pro vás. Takže je to 200 gramovka, jo. Já jsem vzala pryč 16 gramů. To znamená, že si odvážím pro sebe. Ať ji nežeru, ať si ji taky vychutnám ještě potom v klidu. Mimo pořad kafařinu. Takže ještě na 30... Jo. 35 gramů. No. Asi takhle, tak. A ještě asi ne. Dobrý. A tohle ten zbytek, kolik to váží? Hele, ještě si odsypu trošku. To by se zase měli moc. 151 gramů. Jo, dobrý, tak to vám musí stačit. Výherci jednomu. 151 gramů je tady v tomhletom sáčku India Premium. A ke konci dnešní kafařiny vylosujeme vítěze. Já to samozřejmě takhle zavřu a zapečetím, protože musí tam být takzvaná pečeť. Jo. A tu mám tady tyhle ty pásky, takhle to přito, aby se to neotevřelo a aby to k výherci doputovalo. Dobrý, tak. Ale o tom, jaký budou ceny, pro ty právě pro vás, který jste tady poprvé, tak to vám řeknu za chviličku, protože teď si musíme popovídat o té kávě a nejdřív ji musíme připravit, protože vodu jsem si předehřála a teďkon mi v tom, respektive se nechá odrážet, jo, chladne mi. Ukazovala jsem vám letí. Rychlé, pomalé. A teď vám ukážu mletí standardní, protože ono, ač tím budete točit rychlejc nebo pomalu,
tak stejně to umelete úplně stejně. Takže tady se podívejte, jak dlouho v tomhleto mlínku, jo, se speciálními mlecími kamenami, mlínek stál přes 1000 korun, tak jak to trvá, když si budu chtít umlít 16 gramů kávy, což je 2x8 gramů. Víte všichni, že dělám dublovanou kávu, protože nebudu dělat jednoduchou. Já nejsem jednoduchá. Já chci být vždycky dublované. Baba Buden. To je co? Tak se jmenuje v Indii takový pohodní hory, jo. To je prostě někde tam v té části, a i to máte, se podívejte, kde to je přesně, jo. To můžete nahle vyhledat v mapách, že? No, abyste měli představu, jako, jak to, jaký je to části té Indie, jo, to vidíte teď, tak je to jako jižnějc, dolů. Tak. Dobrý. Ale ten Baba Buden, já si musím odpočinout, toho, protože mě bolí ruka, taky bylo to. Ten Baba Buden, já nechci říkat, že to byl jako světec, jo? Byl to vážený muž, který vlastně přinet tu kávu, jo? A po něm se to pomenovalo, ta oblast tam, tam, kde se to pěstuje. Hele, to je cirka 1400 až 1500 metrů nad mořem. Jenomže ta káva dřív jako se pěstovala na divoko, že jo? Oni to taky, jak to různě sázeli, tak jim to ptáci vyzobávali. Takže ta káva se roznesla široko daleko, jo, nebylo to ta šlechtěná káva, že jo, ta pěstěná, šlechtěná káva, jakou známe teď, ale byla divoká. No a nicméně si na tom pochutnávali místní muslimové, no, v té době, tehda. Rozmachem, počkejte, na to domelu, musím podívat. Ještě tam je trošku. Rozmachem, jo, tak tomu bylo potom britský impérium, respektive indický, britská Indie, že jo, což bylo někdy do roku 1947. To skončila britská nadvláda v Indii, že jo. A ta britská nadvláda, jako, ta zahrňovala skoro celý území prostě Indie, jo. I tuhle tu oblast. Ej, tyhle ty kafy, je dobrý, no. No, to mě bude stačit, to mě bude stačit. Ha, já si musím vždycky fakticky dávat pauzu, bude mě pak zvolí ta ruka. Ještě asi odvočkování. Že oni tam ty Britové normálně vládli 100 let, no a do těch 100 let teda museli toho kafe vypěstovat. Jako hodně, že jo? No. On ten... Baba Buden, to byl vážený ten muž, jo, vlastně uctívali jak muslimové, tak hinduisti, jo. Takže ho tam měli všichni rádi. No, samozřejmě to kafičko, jako na tom si všichni pochutnávali. No. Laicky řečeno, jako člověk o tom musí něco vědět, že jo, jako znáte mě, že nepapouškou Wikipedii. Mě zajímalo, jako, když teda oni si to pochutnávali na tom, na ty muslimové, na té kávě v 17. století, tak jestli ta divoká káva měla trošku jinačí chuť, asi že jo, než je prostě tohle, protože ono se to, pardon, taky zpracovává úplně jinou technologií dneska, že jo, to pražení. No, no ale zase díky těm Britům, že jo, tak o téhle tý kávě víme, protože to šlo exportem do celého světa. Ježišmarja. Jo, museli vyjíst normálně. No a Indové, jo, ty jim tam na to makali, hezky, jo, na těch plantážích, jo. On zase vydělal asi nějakou škváru. Asi to tak bude. Ne. Hele, hele, už to bude. Už to bude, jo. Už to je. Jsem letý, takže to musíme udělat. Já to tady dám do tohohle toho French pressíku mýho novýho. Vidíte, jak je krásně ten, já to mám předehřátý. Vodou, horkou, nasypu tam kafe. Tak. OK. Mám tady takovou rysku, aby to bylo vidět, kolik to je, protože on tenhle ten French pressík je trošičku větší. Jak už známe,
tak to necháme trošku rozvolnit, tu vůni, která tam je, jo? Se rozvinula. Čoče, víte, že z toho cítím opékané ořechy? Hele, opékané ořechy, no tak to není v Indii jako nic neobvyklého, že jo? Vy jste nebyli v Indii, já taky teda ne, ale střídám se, ale jsem ochotnal opékané ořechy, že jo? Tak. Tak ještě. Takhle, dobrý. To je přesně ono. Zadělám to. A nechám to chviličku ustát. Ty oříšky mě překvapily, že jsou z toho cítit. Tak jsem zvědavá, jak bude chutnat tato kafe, tohleto kafe, jako v celku. Jaký bude mít takový ten vocas, jak my tomu ty lajčtí odborníci říkáme, že jo? No a proč teda jako měli toho Baba Budana, jo? Jako proč ho měli rádi? No tak jako samozřejmě, že to kafe se tam nevyskytlo náhodou. On totiž propašoval z Jemenu 7 kávových zrn. Takže to, co všechno, co tady vidíte, jo, tak si je vlastně jejich prazrnička, praprazrnička, tak to bylo prvních 7 kávových zrn, který on propašoval z Jemenu a zasadil je tam takhle porůznu. No a tím vlastně vznikla tato výborná odrůda, tato káva. Je to samozřejmě, že se jedná o 100% arabiku. Jo, tak jinak, že jo, protože jako 100% arabika, to je to nejlepší, co můžeme z kávy konzumovat. A to jste věděli, ne? Už no, z mých videí to určitě víte, protože já jsem se naučila pít tuhletu kvalitní kávu, jo, od té doby nekupuju vůbec žádný standardy. I když taky si říkám, že by se mohla jako na porovnání udělat třeba v kafařině jedno jako věnovat jako standardu, ale na to je ještě čas, protože máme tady spoustu kvalitních káv před náma, ale dnes se bavíme o téhletý kávě Badan Buden, nebo respektive z toho pohoří hor Badan Buden. Zajímavý je si o tom něco přečíst. Fakticky je to zajímavý a doporučuju. Jo? A co víc, doporučuju si tuhletu kávu zakoupit. Jeden z vás si ji kupovat nemusí, protože jeden z vás ji se mnou ochutná. Tak. Já. Dobře. S French pressuje jsme to. French press jsme se. No. Necháme to ještě chvilku ustát. A budeme ochutnávat. Ha? Počkej, já musím přesednout nejblíž takhle k tomu, že abych dosáhla taky na tenhle ten losovací hrnec a hlavně na kafařskou knihu. Kafařská kniha hraje dneska velkou roli, protože já si dovolím přivítat další členy naší soutěžící kafařské rodiny, kteří se přihlásili. Uzávěrka byla dnes 6. února 2022 v 9:00, takže jsem přidělal další kafařské číslo a minule to skončilo na čísle 129 a dneska už jich máme 138, takže 138 kafařů, jo, je tady v tomhletom osudí, podívejte se na to. Tady je mám takhle daný extra a já je takhle symbolicky, nebo ne symbolicky, ale v reálu je takhle spouštím. Počkej. Chci je spustit symbolicky, ale oni jsou tam tak našprajcovaný, takže počkejte. Takhle, a se jich moc nedotýkám. Tak, a jsou tam. Jsou tam. No, to ještě můžu promíchat. Ještě nelosujeme, Vidíte, ruka je prázdná. Ještě zavřu tady ten losovací hrnec, protože musíme si kafíčko nalít a musíme jej vychutnat. No, tak ukáž, pojď sem. Přišel čas ochutnat. Vidíte? Hrníček byl takhle předehřátej a já si teďko nalij. A nejdříve ke kávě přivoním. Hele, hořká čokoláda, počkej. Nemýlila jsem se. Je to
hořká čokoláda a květinové aromále. A ty oříšky, ty jsou tam znát taky. No jo, fakticky jo. Jako kdybych jedla nějaký tyhle ty paravořechy, ale ještě upražený jako navíc, jo. Je to tak bohatý tělo celé té kávy. No. A musím vám říct, že oni si na té kávě zakládají, jo? Protože všechno je to sbírané ručně a sušený na slunci. Tak, a já ji stejně nechám ještě vychladnout, protože ona je horká. No, se káva neměla pít ještě takhle horká. A přistoupíme k losování. Těšíte se, ne? Kdo vyhraje dneska tady tuhle tu 100% arabiku India Premium, hele. India Premium. A ještě nějaké upomínky na youtuberku Jarku Broky. Tak, přistoupíme tedy k losování, ať to nezdržíme, protože vy víte, jak to já to vždycky ráda zdržuji, ještě se napiju kafe. Dobře. Otvírám losovací osudí. Ruka je čistá, rukáv je vyhrnutý, abyste viděli, že nikde nemám nic nalepeného. Dávám to výše, nad výše očí a losujeme. Promícháváme osudí, aby i ti noví členové se tam pořádně promíchali s těmi starými mazáky, kteří tam již jsou. Tak. A máme to a už jeden držím a nepouštím a je... Ne, jsou dva, vidíte to, jo? Ale jeden je přilepený, ale já držím jeden. To znamená, abyste to všechno viděli na tom, to znamená, že ten, co je přilepený, který chtěl, jo, nějakým způsobem jako podvíct, jo, tak ten ne, ten tam dáme zpátky. Šup do osudí, tak. A pořád držím ten jeden, který byl v ruce. To někdy ta lepenka prostě udělá, že se to takhle nalepí jeden na druhej, ale prostě vidíte, držím pevně a nepouštím. Je to jeden los, zavřela jsem osudí. Jo, vlastně, já bych to asi mohla rovnou prostřihnout, že jo? Abych vás taky napnula, trošku jako kšandu. Takže já to rozstřihnu. Tak, už je plomba rozstřižená. Dva nemůžou vyhrát. V žádném případě ne. Teda. Ale víte, že já jsem vždycky říkala, že losující, nebo respektive ty, kteří si vsadili, nebo kterým bylo přiděleno kafářské číslo, jako nižší, jo? Jako nižší. Takže vždycky měli smůlu. Kor. Když už jsem si myslela, že jako bych mohla minule vylosovat nějaký jako nižší, tak stejně bylo vysoký. A tentokrát teda dostali šanci ty nižší. Totiž tenhle ten los obsahuje jenom jedno číslo. Ano, přátelé, jenom jedno číslo. Není tam žádný dvojčísly ani trojčísly. Takže vy, kteří jste si dávali nebo dostali kafarský číslo, v začátku, mezi prvními, tak máte obrovskou šanci. Já to tam zatím jsem, protože víte, že napínačka musí být. Vy ho sledujete tady. Sledujete ten los, že nebude vyměněn, nebude za nic vyměněn. Protože Jarka Broky to všechno dělá poctivě, ačkoliv mě někteří napadají, že si tohleto vymýšlím a že v tom losovacím osudí jsou třeba čísla jenom mých nějakých vyvolených. Nemáte pravdu, přátelé. Nemáte pravdu a já věřím tomu, že mě dáváte obrovskou důvěru na to, aby všechno probíhalo poctivě, protože já chci vás tyhletý poctivosti naučit. Tudíž, čekajte, ještě si dám trošku těch tónů ovoc, těch květinových. No Indie, no, Indie, to oni to tam mají všechno, ty sáry, že jo. Ono to je květinový, tak aby to kafe taky nechutnalo po květinách. Tam voní všechno, že jo. No. Tak. A silný, hele, je silný. Je. No to je ta kvalita, to je právě tou vysokou nadmořskou výškou, protože tím podnebím, protože to kafe ve vyšších nadmořských výškách je vždycky kvalitnější. Dobře.
Sakra! Sakra, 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 sakra. Takže myslíte si, že to bude jako nižší jedno číslo anebo vyšší jedno číslo? Dobře, takže vy víte, že do jedničky až pětky, jo, bych mohla říct, nebo jak to je, do jedničky až čtyřky, ne, necháme pětku otevřenou, jo, necháme pětku otevřenou, takže do jedničky až čtyřky je to nižší pořadí a od šestky až vlastně devítky je to vyšší pořadí. Takže pětku necháme pořád ještě open, jo. Tak, já to sem dám a jen co tady ještě vychutnám další kávu, tak už teď si můžete brousit zuby vy, kteří máte právě to vyšší pořadí. Prozradím, že pětka to není. To je hrozný se mnou, co? No, no víte, no, prostě, Jarka Broky vždycky vymýšlí nějaký takovýhle srandičky. Nechcete už být napínaný, že jo? Ale je to kafe, ale! I kdybyste ho nevyhráli, tak si ho kupte, jo, od to firmy Millennia, jo. Je fakticky kvalitní, supravý, dobře. Nebudu už vás napínat. Přátelé, India Premium, toto kafe, vyhrává kafař, který má přidělené kafařské losovací číslo 6. Přátelé, je to tady. Šestka, jo, vidíte tam. A vidíte, jestli to vidíte dobře, jo, tak za tou šestkou je tečka. To jsem udělal schválně, protože aby se to jako nezaměnilo s tím, já ty čísla, které by se daly zaměnit, když se otočí, aby to nebyla devítka, jo. Klasicky dávám za to číslo tečku. Takže tohle je tečka šestka. Tak, tečkovaná šestka. A podíváme se, kdo teda vyhrál z vás kafařů. Kdo má kafarské číslo 6? Protože to už je teda docela historie. Když jsem přiděloval kafarské číslo 6. Číslo 6 má Jarmila Táborská se směrovacím číslem 182.00. Tak to mě teda zajímá, kde je 182.00. Počkejte, já tady mám tohleto, vyhledám si směrovací čísla. Co to je za město? Kam tohleto kafe poputuje? 182.00. Vyhledat. A jede to kafíčko. A já jsem hloupá, nebo co, když je to Praha? Ježišmarja, jak to začíná jedničkou, že jo? Praha, ale nevím, jaká Praha, no asi 182, asi to bude Praha 8. No to asi jo, že jo? To je, takže na Prahu 8 patrně to pojede. Jarmilce Táborské. Takže přátelé, zatleskáme. Jarmilko, vyhráváš tady přes 150 gramů tohletoho výborného kafe, navíc placku Michelle Macku, navíc ještě jako upomínku youtuberský šátek Jarky Broky a to všechno půjde do této obálky a v pondělí zítra, což bude zítra, tak to odesílám. Závisí to taky, abych to odeslala zítra na tobě, protože ty mě musíš doplnit adresu a pokud se nedíváš na tuhletu kafařinu teď, tak ti to samozřejmě přijde do messengera tvýho, jo, do tvýho messengera, tak. Přátelé, věřím tomu, že od příštích dílů to začne být čím dál tím zajímavější, protože začnu vybírat takový ne zrovna známý kávy, ale o to výborný, jo, to v každém případě, a že si zase rozšíříme obzory zase o něco jiného. Takže teď už třeba například díky kafařině Jarce Broky víte, co to znamená hory Baba Buden. Mějte se fajn a užívejte krásnou chuť výborné kávy. Čau, Jarka Broky.